Ahoj, vítám vás u prvního vlogu. Moje jméno je Martin Fikes a jsem zakladatel značky Girls Without Clothes. Jak už jste možná pochopili z Instagramu, rozhodl jsem se na stará kolena začít vlogovat. A protože to vůbec neumím, nakoupil jsem si hromadu nového vybavení, tak jsem si dal takový školní úkol. Ti, co studovali uměleckou školu, to jistě znají. Vymyslel jsem si scénář, řekl jsem si, že vám představím vybavení, které jsem si koupil a na které teďka budu vlogovat. A celé to budu brát jako takový cvičný úkol, na kterém si vyzkouším, jak se to vybavení ovládá, jak se s tím pracuje a tak podobně, protože za 2 až 3 týdny bych měl jít fotit s 2 holkama na Kanárské ostrovy novou kolekci a tam už musím být ready, už musím vědět, jak se ty věci ovládají, aby mě nic nezaskočilo, abych to zkrátka uměl. Nevím, jak to vnímáte vy, ale točit vlogy je dneska poměrně náročná disciplína, laťka už je hodně vysoko a pokud budu chtít zaujmout, budu muset mít nejen kvalitní techniku, zvuk, video, obraz a střih, ale hlavně kvalitní příběh. Nicméně kvalitní příběh si myslím mám, akorát jste ho možná doteď neviděli. Možná ti, co čtete GWC newsletter, tak ho znáte spíš v textové podobě. Ale dnešní doba, co si budeme povídat, je primárně o videu a jak se říká, je třeba jít s dobou. Hlavní vybavení, které na vlogování používám, je tady tato malá kamerka. Říká si DJI Osmo Pocket 3 na takovém kapesním stativu. Ale co je na tom nejzajímavější, že ta kamerka, jak můžete vidět, se otáčí za mnou. Musím říct, že tahle malá mrška mě zatím strašně baví. Tohle, co vám na triku, je DJI Mic Mini. Vypadá asi nějak takhle, pokud to vidíte. Na triko se přidělává takovým malým magnetem, po případě tady touhle svorkou. A je tak malý a úžasný, že si myslím, že ho za chvilku ztratím. Nicméně je to bezdrátový mikrofon, který se pomocí Bluetooth připojuje s touto kamerou. Obrovská výhoda je, že můžu chodit prakticky po celém bytě, můžu být otočený klidně zády a vy byste mě měli slyšet, vy byste prostě měli ten zvuk slyšet rovnoměrně a pořád stejně. Kamera mě zároveň pořád sleduje, stojí na stativu, já se můžu hýbat doprava doleva, všechno funguje tak, jak má. Další vybavení, které na svých cestách budu používat, je tady tento foťák Fuji X100V. Ti, co fotí, tak tady ten foťák určitě znají, je to velmi vyhypovaná věc. Na YouTube je hromada videí, kdy lidi opěvují tady tenhle foťák, jak je úžasný a já prostě na něho taky nedám dopustit. Je velmi kapesní a hlavně je to jako jeden z nejzábavnějších foťáků, který si dneska můžete pořídit, má pevné ohnisko, dvojkovou clonu, který stojí kolem 40 000 a já sám jsem na něho čekal asi půl roku. Tady ten foťák je celosvětově vyprodaný a musíte se prostě zařadit na čekací listinu a počkat si na něj, pokud ho opravdu chcete. Fotím na něho jenom okrajově, když jsem na cestách, když se mi nechce tahat velký foťák, je to spíš foťák na cestování, na momentky. Obrovskou výhodou toho foťáku je, že si tam můžete nastavit filtry, takové presety, které si nastavíte přímo uvnitř toho foťáku a vlastně už ty fotky nemusíte potom upravovat a ukládají se vám rovnou do JPEGu. Takže ho vlastně doporučuji všem, kdo rádi fotí. Pro mě u focení je nejdůležitější vlastně velikost toho foťáku, protože můžete mít obrovský foťák, ale ve chvíli, kdy ho nechcete tahat a nemáte ho u sebe, tak ten foťák vám k ničemu není. Takže pokud rádi fotíte, tohle je můj tip. Tady vidíte pár fotek, které jsem fotil na Fuji X100V. Jsou to fotky bez úpravy, je tam pouze aplikovaný filtr, který je přednastavený ve foťáku. Takže když si nastavíte presety podle nějakého návodu, který najdete na internetu, uložíte si je do foťáku, tak takhle skutečně můžou vypadat fotky, které vylezou přímo z něj. Myslím si, že to je naprosto unikátní a jedinečná věc, která vám může spoustu ulehčit. A tohle je můj hlavní foťák. Je to Sony A7 III, mám už ho několik let, přešel jsem předtím z Nikonu, měl jsem 50kový objektiv, fotil jsem na pevné skla, tady tohle je klasický zoom, je to velmi univerzální foťák, fotí prostě do ravu, já na tu techniku obecně nejsem, protože si myslím, že kvalitní fotka není o technice, ale je to spíš o tom, co fotíte, kde fotíte a jak fotíte, takže Sony A7 III 24-105. A tohle jsou fotky ze Sony, které teda fotím do RAWu a následně upravuju v Lightroomu. Tam už je ten proces trošičku složitější, ale opět používám nějaké přednastavené presety, které jsem si kdysi stáhnul zdarma na internetu a dělám tam jenom drobnou korekci expozice, ořezu a nějaké takové detaily. Napište mi do komentářů, jestli budete ode mě chtít třeba nějaký tutoriál, protože fotím přece jenom od svých 16 let, je mi 36, takže focení se věnuju aktivně, i když slovo aktivně je u mě diskutabilní, protože fotím jednou za 6 týdnů třeba, nefotím zas tak často.
nicméně focení se věnuju 20 let a myslím si, že něco málo umím, takže napište mi do komentářů, jestli ode mě budete chtít nějaký tutoriál nebo třeba nějaké kurzy focení, mohl bych vám možná něco ukázat. Tohle je ode mě dneska všechno, uvidíme, jak se video nahraje, jestli bude kvalitní zvuk, kvalitní obraz. Tohle je takový můj jako první pokus, takže díky, čau, vidíme se a slyšíme se příště, možná už ze zahraničí, jestli to bude Portugalsko a naše výroba, anebo Kanárské ostrovy a focení nové kolekce, těžko teďka říct. Díky, mějte se.